Máte vyladěn Český rozhlas Plus. Přes 40 milionů obyvatel Konga má dnes teoreticky šanci vybrat si nového prezidenta. Jenže volby se konají s více než dvouletým zpožděním a provázejí je mnohé potíže. Teď kromě politických i volby komplikují před deště, přívalové a hrozba eboli. Volby měly proběhnout už minulý týden, jenže v hlavním městě Kinshase schořel 8 tisíc nových hlasovacích přístrojů. Končící prezident Joseph Kabila je u moci od roku 2001, tehdy převzal od svého zavražděného otce. A bezpečnostní situace je tedy velmi napjatá. Děním v Kongu se zabývá Josef Kučera, geograf a spolupracovník Asociace pro mezinárodní otázky. Dobrý den. Dobrý den. Když si před dvěma lety prezident Kabila prodloužil úřad kvůli údajně složité registraci voličů, tak víme, že nastaly střety jeho příznivců a odpůrců. Jak tedy výbušná atmosféra je v Demokratické republice Kongo dva roky poté? Ta situace je neustále poměrně výbušná, ale přesně jak říkáte, mandát prezidenta a parlamentu je pětiletý a poslední volby se odehrály v roce 2011. Čili tyto volby, které se konají dnes, se původně měly odehrát již v roce 2016, kdy nakonec došlo mezi prezidentem a opozicí k podepsání silvestrovských dohod 31. prosince, které předpokládaly konání voleb na podzim roku 2017. Tyto dohody ovšem nebyly ze strany prezidenta Kabily dodrženy a k volbám dochází až nyní po několika odkladech. Důležité je zmínit, že prezident Kabila se dlouhou dobu snažil pozměnit ústavu tak, aby se mohl ucházet o svůj třetí mandát, což se nakonec nestalo, především kvůli mezinárodnímu tlaku, v jehož čele stály sousední Angola, Rwanda a pak také Francie. I navzdory tomu, že prezident Kabila znovu nekandiduje, tak je situace dnes pochopitelně napjatá. No a jak tedy nebezpečné je tam pro cizince ve srovnání s červencem 2017, kdy byli zabiti dva experti OSN, kteří dohlíželi na dodržování mezinárodních sankcí? A jaký vliv tyto sankce mají? My si musíme především uvědomit, že Demokratická republika Kongo je 11. největší země světa a jako taková je poměrně těžké ji shrnout jako jeden celek. Pro srovnání, jedná se o zemi, která je ku příkladu velká jako polovina Evropské unie nebo zaujímá rozlohu, která odpovídá rozloze 4 Ukrajin. I v případě Ukrajiny je poměrně dost oblastí, kde je možné a kde není možné cestovat. A to je její rozloha pouze čtvrtinová oproti Demokratické republice Kongo, o které se dnes bavíme. Samozřejmě existují oblasti, kam se doporučuje zásadně necestovat, ať už například kvůli ebole nebo působení ozbrojených skupin. Když už zmiňujete sankce ze strany mezinárodního společenství, tak v zemi, jako je Demokratická republika Kongo, je poměrně náročné jejich sledování, neboť významná část transakcí se odehrává v neformální ekonomice. V tuto chvíli je na sankčním seznamu tuším nějakých 50 osob. Mezi nimi je možné vedle představitelů Demokratické republiky Kongo, jako je třeba bývalý ministr vnitra Emmanuel Ramazini Shadary, najít i občany Ugandy nebo Rwandy, kteří jsou často odpovědní za pašování některých surovin z Demokratické republiky Kongo a zbraní do Demokratické republiky Kongo. Když už jste se zmínil o ex-ministrovi vnitra, spolu zodpovědném za násilné potlačení opozičních protestů v roce 2017, on je také jedním z prezidentských kandidátů. Jaké má šance? S ohledem na to, že se jedná o vládního kandidáta, proti kterému se opozice nedokázala sjednotit a jedná se o většinový jednokolový systém, tak ty jeho šance jsou poměrně veliké i s ohledem na to, že on předtím, než se stal ministrem vnitra, zastával pozici guvernéra v jedné z východních provincií, která bývá tradičně baštou opozice a tím pádem má šanci získat hlasy v této oblasti. Čili je klíčové to, kdo zastává pozice končícího prezidenta, kdo nikoliv. Tam se tedy na vyhlídky těch ostatních prezidentských kandidátů v Kongu. Ty ostatní prezidentští kandidáti, je dobré zmínit dva z nich, kterými jsou Martin Fayulu a Felix Tshisekedi. U obou se původně mělo jednat o jednoho kandidáta společného opozičního, ale Felix Tshisekedi tuto dohodu porušil a v tuto chvíli tedy jsou dva kandidáti, kteří jsou oba relevantní a braní jako opoziční kandidáti, což právě v tom většinovém volebním systému dává významně větší šance tomu Shadarymu. Tam je důležité si ještě uvědomit, že během těch prezidentských voleb se odehrávají i volby do dolní komory, do parlamentu, který bude sestavovat vládu. A ten parlament má 500 členů a ta vládní strana
měla v těch posledních volbách 62 mandátů, což je relativně málo. A otázkou je, jak se samozřejmě sestaví koalice v případě vítězství toho Šedariho a zda tím premiérem bude současný prezident Josef Kabila. Události v Kongu budeme dál sledovat. Naším hostem byl Josef Kočera, geograf a spolupracovník Asociace pro mezinárodní otázky. Díky, naslyšenou. Děkuji, naslyšenou.